A Lubu to není sranda. Kameraman. No. Hráš nebo sráš? Vždycky hráč. Vyhoď to koloběžku tam na zemi. Svarta, je ti něco? Je mu hodně. Není mu nic. Dobrý. Day later. To lidi. Anduch mi tady dal koloběžku. A už je to podruhý dneska. Takže... A teď taky dostanu dolů. Hráš nebo sráč? Cože? Hráš nebo sráč? Vždycky hráč. Vyhoď zase tam koloběžku dolů. A tak ty si... Okay. Backflip! To byl ten... Day later. Já jsem dostal od kámoši koloběžku a jdeme jí trošku pod tu. Cože? To je moje koloběžka. A pojď sem, ty zmrdo. Ty slyšel ten opice, oběrej, ale fakt prosím, jinou máme 8 oběratel. Prosím. Tak čau.